kouzelná školka. Červen, to je měsíc v létě, který teplem zahřeje tě. Jeháme a smějeme se, hrajeme si v našem lese. Léto máme všichni rádi, se všemi jsme kamarádi. Jupíčku, ahoj školkáčci. Ahoj holčičky a kluci. Ano, je to tak. Léto a prázdniny už opravdu začínají. A to ve všech školách, v některých školkách a také v naší školce kouzelné. Ale já nechci, nechci. No počkej, Filipku, co nechceš, co se děje? Ty snad nechceš léto? No, léto právě chci, ale konec nechci. Já nechci, aby naše školka skončila. Já nechci být bez školkáčku. Ale Filipku, naše školka přece nekončí. Jenom bude mít letní prázdniny. Stejně jako školkáčci. No a po létě se tady zase všichni, úplně všichni sejdeme. Uf, jupí, tak to já už jsem zase strašně strašlivě veselý, Filipek, úplně nejveselější, úplně veselý. Tak to jsem moc ráda. A co vy, taky jste veselí? Vážně? Takže můžeme letně doplavat do první pohádky. Já už plavu. Tak a teď už tady opravdu vítáme léto a prázdniny. Juhu! Neseme vám novinku, novinku, novinku. Můžeme teď chvilinku zpívat si a hrát. K tomu pěkně zvesela, zvesela, zvesela. Hraje naše kapela, tak pojď tancovat. Je to prýma, viď, kamaráde? Hurá, prázdniny! Party právě začala, začala, začala. K zábavě nás pozvala, jdem si užívat. Řádit jen tak pro radost, pro radost, pro radost. Síly k tomu máme dost, pojď se přivítat. A kluci, ať už se chystáte na prázdniny třeba k babičce. Nebo na hory. K moři. Nebo k rybníku. Pod stan. Nebo na tábor. Všude se mějte moc a moc hezky. Těšíme se na vaše prázdninové obrázky. Třeba se někde potkáme, ale určitě se potkáme v září zase všichni tady. V naší kouzelné školce. Tak hezké léto a mějte se fanfárově. Ahoj. Těším se na